Už to slyšel? Adéla Šípová postoupila do souboje o druhé kolo. Zrovna to koukám. Advokátka, která bojuje za lidi. No tak do soboty pořádně zamakáme a s Adélou to dáme. Ale Ivane, hlavně ty exekuce musíme vyřešit. Nejenom u nás nakladně. Lidi potřebují zastání. Pojďte prosím tento pátek a sobotu k volbám, ať dostaneme Adélu do Senátu. A pozor, pro druhý kolo nechodí obálky do schránek, ale dostanete až ve volebních místnostech.